Čau, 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 tady já z Honza.cz a toto je můj kanál a rozhodl jsem se proto, že budu dělat vlogy. Dneska je 30.4.2012 a rozhodl jsem se, že budu dělat vlogy do tohohle datumu 2013. Takže toto je jenom takové malé videjko, informačka, to je první, jako o těch vlozích. Pak ještě, jestli mi funguje teda hlas, asi. Možná funguje, možná ne. Každopádně, jestli nefunguje, tak to se nedá nic dělat. Takže tak, zítra další video, takže se těšte. Doufám, že budu mít, tak asi doufám už, že budu mít už nějaké odběratele. Doufám, že se vám líbí, protože tohle uvidíte každý den, tutoriálky a tyhle, ale doufám, že se mi to já fakt jsem se rozhodl pro ty vlogy, protože mě to bavilo dělat vlogy, no. A pak doufám, že se vám to bude líbit. Takže, když tak mi napište komentíček, co je námením, jako třeba jako tady tohle slunce, jak vidím. No, jak vidím to slunce, světlo teda. Tak, vy když tak víte, doufám, že dostanu docela dost odběratelů. Kdybych nedostal, tak samozřejmě s tím přestal. Doufám, že se vám to líbí. Čau.